Šílenství na pražském Václavském náměstí. Stovky lidí čekali ve frontě na otevření provozovny amerického fast foodového řetězce. Někteří dokonce nocovali ve stanech na chodníku. Dění přímo na místě sledoval i náš reportér Matyáš Bubeník. Matyáši, dobré dopoledne. Řekni nám, kolik lidí tady čekalo a jak dlouho ti nejvytrvalejší? Dobré dopoledne. Tak podle našich skutečně hrubých odhadů jsme odhadli takových 500 lidí, kteří tady mohli být v tu chvíli toho otevření, kdy ještě fronta rostla a rostla a rostla. Ta fronta měla asi 50 metrů a i po té hodině, ta restaurace otevírala v 10 hodin, ta fronta stále není nejkratší. Ačkoliv se tady posouvá docela vydatně, tak stále roste ten konec, kde byl při tom otevření, asi tady takových 5-10 metrů za mnou. Každopádně, jak už se zaznělo, tak ti trvalejší tu čekali už od včerejška. Já jsem tudy shodou okolností procházel před 12. hodinou a už tady ty stany byly na chodníku, což znamená, že ti, co tu čekali nejdéle, čekali přes 22 hodin na to otevření. Ta jejich trpělivost ale byla i odměněna, protože restaurace dala prvním třem zákazníkům poukaz na 365 kuřecích sendvičů, což znamená, že pokud by si vzali jeden každý den, tak jim to vydrží na celý rok. Dalších 100 lidí potom dostali jeden sendvič zadarmo a zbytek se musel spolehnout na své peněženky. Každopádně lidé tady čekají už skutečně dlouho, většina z nich, co tu byli přes noc, bylo opravdu málo, většina z nich tu byli od 7, takže tak nějaké 3-4 hodiny, ale jsou tu hlavně proto, že chtějí buď porovnat chuť té české a americké verze z těch, kteří tedy už ochutnali tu restauraci v Americe, anebo chtějí jednoduše ochutnat nový fast food v České republice. Zároveň tohle je sice první, ale není poslední restaurace, která tady v Česku se otevře. Další bude v několika dalších měsících v centru Brna, anebo na dálnici poblíž Prahy, kde by měl být i drive-thru, tedy průjezd i s obsluhou pro auta. Já jsem tu asi 16-17 hodin. Bylo to celkom zajímavé, přiznám se, že jsem se aj trochu vyspal. No, ono to bylo také náhodné rozhodnutí, protože mi napísal můj známý, teda, že tu bude a že či nepřijdem, tak jsem přišel prostě. A dáme si všechno změny, takže já doufám, že to bude dost dobrý. No tak já jsem se o tom dozvěděl tak před týdnem, čekáme tady od 8 hodin. Vstávali jsme kvůli tomu asi v 7.20, abychom byli připravené. Nevadí nám stát ve frontě. Jsem ráda, že jsme sem dnes šli. S frontou je to větší zábava. Doufám, že budou mít nějaké speciální menu, jako v McDonald's. Doufám, že jídlo bude čerstvější než v Americe.